Městská policie České Budějovice otevře úřední místnost v novém sportovním a relaxačním areálu na sídlišti Votava. Areál se nachází u cyklostezky vedoucí z Českých Budějovic do hluboké nad votavou v blízkosti křižovatky Diamant. Lídky Českobudějovické městské policie budou v areálu dohlížet nejen na veřejný pořádek, vandalismus nebo občanské soužití, ale v případě potřeby budou připraveni poskytnout i neodkladnou první pomoc celý areál je navíc pod dohledem kamer Nabádáme proto návštěvníky areálu, aby dodržovali veřejný pořádek. V případě, že strážníci nebudou v přímém dosahu a budete potřebovat pomoci, volejte tísňovou linku 156.